Je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý, tak jsme všichni. Ještě vám chci ukázat jednu věc, to je zatím v testovacím provozu, to je aplikace, která se jmenuje Náš názor, stáhněte si ji. Já jsem tam dal první cvičnou otázku, jestli se díváte na televizní volební diskuze. Já bych to tady rád v tom pořadu taky používal a dokonce můžete otázku i navrhnout vy. Podívejte se na tu aplikaci, zkuste si ji stáhnout, ať je nás hodně, budeme si dělat průzkumy bez agentur. Tak a teď se podíváme tady na novinky. Úžasný národ, tihle Češi, škoda, že nebyli u stvoření světa, mohli poradit. Pan Renčín, který nás opustil, ale kterýho jsem měl hrozně rád. Navrhuji v České republice zdražit cheeseburger na 70 korun, garantuji vám, že Češi si i hned začnou dělat zásoby. To je ala máslo. Minář o daru od Liglásu, myslíte, že bychom si za 12 miliardovou zakázku nechali dát 200 tisíc? Jakože to je málo. Zajímavá otevřenost, zároveň otevřeně vidíme, že poměry u nás jsou malinko na křivo. Opilá dívka ve Zlíně nezvládla striptýz, pokousala číšníka a napadla policist. Fakt jí to nevyšlo, no. Poctiví lidé nebývají bohatí, bohatí nebývají poctiví. Podívejte, jak nám tu komunismus strčí pořád pryč. Tady ale dobrá poznámka od Tomáše Kučery. Poctiví lidé hlavně nebývají komouši. To by bylo všechno.